Strana 28, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. 4 krát které číslo rovná se 40 tisíc? Aha, 4 krát 1, to jsou 4, 4 krát 10. Jo, počkat, 1, 2, 3, 4. Co má 4, 0, 10 tisíc? Je to tak? 4 x 10 000, rovná se 40 000. Jo, já tady budu kouzlit s nulama 9 krát které číslo rovná se 900 tisíc? 9 x 100 tisíc. 5 0. 7 krát které číslo rovná se 7 tisíc? 7 krát 3 0. Mhm. Tak, kterým číslem vynásobím 14, abych dostal 140 tisíc? Dal jsem vám chvíli. Náskok 10 000? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kterým číslem vynásobím 28 tisíc abych dostal 280 000? Znovu 10 000. Které číslo vynásobím 94 a výsledek je 9400? STEM. Tak pokračujeme dál. 306 krát které číslo rovná se 3060? Hmm, přibyla tady jenom jedna nula. Krát 10. 459 krát které číslo rovná se 45900? Krát 100. A 870 krát které číslo rovná se 870 000? Pozor, 870, to jsme až tady krát tisíc, že tam někdo řekl deset tisíc. Tak podíváme se, ano, vidíte, tady jsme všude to napsali správně. Tak tohle bylo docela zajímavé, když jsme si museli porovnat ta čísla, no a spočítat, které číslo s kterým počtem nul nám pomůže.